potraviny, které jíme, voda z našich kohoutků, kvalita života v obcích. To vše je odrazem stavu naší krajiny. Krajina bohužel slábne. Chudne o tisíce druhů živočichů a rostlin. Schopnost zadržovat vodu je na pouhé polovině. Úroda stagnuje a více se hnojí. Pesticidy se dostávají do vody a narůstají zdravotní rizika. Spolu s českou krajinou slábneme i my. Když nad tím budeme dál zavírat oči, brzy to odneseme především my sami. Chceme stát, co dokáže podpořit ekologické hospodaření a poctivou péči o půdu a les. Postará se o návrat kvalitních regionálních potravin a zdravotně nezávadné vody. Chceme omezit betonování koryt řek a odvodňování krajiny. Chceme zohlednit biologickou rozmanitost a krajinný ráz v územním plánování. Vydělají na tom všichni. Kvalitnější potraviny sníží výdaje státu na léčbu alergií či infekcí. Obce a kraje pak ušetří při řešení eroze, sucha či povodní. Krajina je naše bohatství, které jsme zdědili po předcích. Je nejvyšší čas zamyslet se, v jakém stavu ji chceme předat našim dětem. Vraťme naší zemi zdravou krajinu. Vraťme zemi budoucnost.